Myslím, že potřebujeme přece jen by byla škoda mého krásného koberce. Oba muži si natahují kabáty a vyšádějí stínu z rům. Je chladno. Stoupáli pára oku. Sníží všude pod nohama a určené mozka. Zahraní se pomalu krasují. Je moje krásné auto. Na straně do ulice nám provádí takový vlastní. Pravdí. Typický případ. Pachatel ujel z místa činu. Na ztrátu posvítíte a zádi obhledneme hudí také poškodení vlastní. Tady jsou bílé stopy po laku. Rozkoumáme všechna bílá auta v okolí. Kdo ví? Skutečné jenom při poškodená bílá auta. K jednému z nich došlo už někde dříve. Ale třetí auto bylo prohlášeno do pravého reflektoru. Jsou tu někde dvě stopy. Stopy po černé vlaku? Ne, všechno je zpětřené. To je podezřelé, moc podezřelé. Ale ne, doma je úžasný vystřel trochu. Měl si jeden trestný zavít. Myslel jsem, že vám plánu odstučně lepší půl. No jo, já nezávodím, vyšetřu a už ho mám vyšetřený. Pod tím autem jenom sněhu, to auto zaparkovalo teprve před chvilkou. Ale z pravého vlastníku nikdo přešel s tím. Hned si z policejní databázy zjistíme tomu všechno pod patří. A pak ho půjdeme navštívit. Tady je jméno Pavel Šedivý. Dobrý den, pane Šedivý. Máte nyní Ford Kuga 1 AZ 0475. Dobře, ano, ano, je auto. Stopy a bez kontaktování poškozeného zapalovala se doma. Vše ukazuje na vaše auto. Je to trestné. Já jsem najel do nějakého auta. Naopak, do mě někdo najel před supermarketem nějaký černý divok. To nemohl to být doma. Pravou ráno došlo mezi 20. a 20. hodinou. Tak vidíte. A od 7 večer se neopustil dům. Měl jsem práci s přípravou večírku. Můžete se zeptat alespoň 20 svědků. Přejete si jít dál? Ne, třeba ještě vám budeme kontaktovat. Nashledanou. Stane se, že ten chlapec lhal. Stane se, že to musí dokázat. Hovoří s rozhodem, věřte. Tak co? Také víte, které dvě noci to jsou? Pane Přízení, tak šel z pravého hodinu. Kde by zaparkoval? Před 7. hodinou bude
připravili? Nebo se budeme auto tolik smět? Tak si ho předvoláme, třeba se ještě přijde. Ale platit bude lehko polovat. Nebo se zdráčky nebude líbit. A my vám přejeme šťastné Vánoce a celý rok 2024 bez toho vánoce. Máme připraveno, ale stejně tak krásně k vám tu patří večerníček, který nám běhá. Také nabídne a první a druhá a nám se dnesu Vánoce se černíčkem.